Nazdar, tady Čtyřka a vítejte u dalšího videa. Dneska tady máme veselou krávu se třema 043 a dneska se projedeme tady takhle z Šumperka do Zábřehu na Moravě. Nedivte se, co tady teďka vidíte, víc si vysvětlíme asi v průběhu videa. Taky v průběhu videa mám pro vás takové ponaučení nebo něco, abyste se aspoň naučili nějaký značení vozů, takže si myslím, že to nějak společně zvládneme. Takže dveře se nám už zavřely, co se týče jízdního řádu, tak jedeme nějak jako na random, jo, nebudeme prostě nic řešit. Prostě pojedeme pro zábavu, ne kvůli jízdnímu řádu. Tak, výborně. A vypadá to, že všecko nám jde, že Čtyřkovi se podařilo nahodit krávu správně. Tak, opouštíme tedy Šumperk, no a naší příští stanicí je Bludov. Tady ze Šumperka do Bludova mě přijde, že to je asi nejdelší úsek podle jízdních dob, nebo ne, že podle jízdních dob, ale prostě podle té doby, jak dlouho se tam jede. Takže uvidíme. Jo, další věc, to co tady teďka budeme potkávat je taky fikce, jo, nebo takhle, nemusí to být úplně fikce, co se týče nějaký soupravy, ale prostě ty jízdní doby, jízdní řády a tak, nějak jako, co nehledej to, když tak nějakou pointu. Takže tady takhle je 60 přes Šumperk, dal bych si teda jenom pozor na to, abychom tu 60 nepřekročili teďka. Vím, že tady takhle to jde nějak rozjet tak, abychom tu 60 ještě nepřekročili tam před tou 80 nebo 85 nebo co to tam je, ale no to je docela jako složitý, to bychom jako museli jet hodně opatrně. Jo, další věc, netýkají se nás stahovačky, jo, tak abyste věděli. Dostal jsem inside info jako CzechCloud, že od dalšího GVDčka tady na trati Šumperk Zábřeh na Moravě. No dobře, trošku jsme to překročili, ale nevadí. Tady na trati Šumperk Zábřeh na Moravě budou jezdit místo nějakých regiopanterů a nějakých klasických souprav, co tady jezdí ty soupravy. Možná si říkáte, Čtyřko, od koho to info máš? To vám nemůžu říci, protože ten člověk chce zůstat v anonymitě, jo? Každopádně teda ty soupravy nahradí pantery a proto se s ní dneska projedeme. Je to prostě taková krátká projížďka na 20 minutek, to je úplně v pořádku. Tak. No a taky asi výhoda toho, že tady budou ty soupravy je, že můžete klidně ignorovat stahovačky, protože jako stahovačky jsou tady pokud se nepletu dvě, takže jako to je strašně velké množství a stahovat jako na každý stahovačce, když máte smůlu, tak to je taky hodně asi neideální. Tak další věc je to, že se využijí tady ty, že co to je přesně. Vím, že to jsou 043, ale značením teďka bych kecal, kdybych vám říkal, co to je. Jo, tady to možná není ani napsaný nikde, jo. Jo, BTNka, sorry. Sorry. Značení jako tady písmenový, ne číslicový, úplně nemám v malíku tady u těch vozů. Takže aspoň se zúžitkou nějaký BTNka. Samozřejmě budete vidět krávu s třeba červenou, s červenýma, s modrýma, prostě nějakou takovouhle hezkou kombinaci uvidíte, no hezkou. Posuďte sami. Tak. No a za chviličku už budeme v Bludově. Tady to jsou krátké úseky, jak říkám, není to asi tak dlouhá projížďka. Dneska budeme stát v Bludovu, v Postřelmovu, v Zábřehu na Moravě na zastávce a pak samozřejmě v Zábřehu, kde budeme končit. Zábřeh na Moravě tam takovou jednu hezkou historku tady ze simulátoru, ale to vám když tak řeknu, až tam půjdeme, nebo až tam budeme, ne až tam půjdeme. Ona to je historka ze streamu, jo, takže některý z vás by ji mohli znát. Tak, no a tady takhle už je předvěst před nějakým hlavním návěstidlem, to poznáte podle těch šikmých čer na těch vzdálenostních upozorňovadlech a taky to poznáte podle toho X, co tam je na tom návěstidle, jo, takže jo, takhle jsme to mohli poznat a to bude vězdové návěsti do stanice Bludov. Vítečně. Jsme na trati Česká Třebová Přerov, která je zatím hotová v podstatě z Třebový do Olomouce a s odbočkou tady ze Zábřeha do Šumperka. Tak, výtečně. No a tady takhle už jsme u vězdového návěstidla. Takže tady takhle to dáme do výběhu a začneme už brzdit do stanice Bludov. To je takový krásný název Bludov, že jo? No, to je hodně pěkný. Jako název Bludov, přiznám se, mně se líbí. Nevím jak vám, to mi klidně napište do komentářů, jak se vám líbí název Bludov, ale jo, jako naprostá parádička. Takže začneme už pomalu brzdit, tady jako s krávou brzdit tím EDBčkem, to je úplně na pohodu, teď koukejte jak to přejedu, haha. Ne, to se mi snad nepodaří, to bych musel být hodně jako schopný, abych to přejel. No i když teda, no, je to takové, občas takové trošku triky,
to brzdění, pokud to nemáte úplně v ruce, což přiznám se, že krávu zas tak dlouho ještě nemám, abych to měl úplně 100% v ruce, ale jako nějak se mi to určitě podaří, tak už tam dáme klidně více toho EDBčka. Mám tady zaplé to dobržďování při těch nízkých rychlostech, tak plný EDBčko, dobrý, takhle nějak když zastavíme, tak by to mohlo být v pohodě, možná to můžeme ještě trošku popotáhnout, ne, dobrý, necháme to takhle. No, mohl jsem možná maličko dále zajet, jo, ale tak nebudeme to asi úplně teďka zbytečně řešit. Tak, vítejte tedy v Bludově, tak otevřeme dvířka. Jako jo, nezastavili jsme se tak špatně, no, vítečně, teď jsem řekl asi čtyřikrát po sobě vítečně, co, no nevadí. Hele, počkáme, až se nám zavřou dveře, což se nám právě teďka zavřely, takže odbrzdíme, hodíme tam už nějaký výkon, samozřejmě budeme koukat okýnka, jestli nám tam nikdo nevisí, a když vidíme, že nikdo nám tam nevisí, ani prostě nejsou žádné problémy s dveřma, ani nikdo není zas tak blízko našich dveří, tak můžeme se už začít rozjíždět. Říkal jsem, že vrhneme se do nějakého menšího vzdělávání, jo, tak rozhodl jsem se vám tady něco říci o vozech osobní dopravy. Toto mimochodem asi bych mohl říct v jiném videu, jo, protože toto video svým datem je takové trošičku speciální, řekneme si víc na konci videa. Ale proč to neříct taky v tomto videu? Takže vozy osobní dopravy se trošičku dělí, že jo? Dělí se dle vozové třídy, nebo dle uspořádání vozu, nebo dle určení. Dle vozové třídy to asi nemusíme nějak více jako specifikovat, že jo? První třída, druhá třída, první plus druhá třída. Pak dle uspořádání vozu velkoprostor, oddílový vůz, to asi taky nemusíme nějak to. Dle určení, tak samozřejmě osobní, lůžkové, lehátkové, saloní, restaurační, poštovní, procestující s nějakýma, jak se tomu říká, no prostě procestující třeba na vozíčku a tak podobně, pak pro cestující s dětmi a pak samozřejmě nějaké služební, blablabla a tak podobně. Asi si říkáte, čtyřko, ale jak poznám třeba, jak se značí voz, jo, mimochodem tady takhle ten triangle tamhle vpravo je trať do hor, jo, kdyby vás to zajímalo. Myslím, že to jsou Jeseníky, ale teď si nesmou úplně jistý. Čtyřko, proč jako třeba nějaký vozy mají třeba A, nějaký B, nějaký D, nějaký, já nevím, DD nebo něco? Nebojte se, teďka vám to můžu vysvětlit. Když vůz začíná na A, teďka myslím to první velké písmeno, tak je to vůz první třídy, Bčko druhá třída, ABčko je první a druhá třída, Dčko je zavazadlový vůz. Když tam jsou dvě Dčka za sebou, tak to je patrový vůz pro přepravu automobilů. Když je tam napsáno post, tak je to samozřejmě z anglického slovíčka post, nebo může to být i zkratka jako poštovní vůz. Když je něco R, tak je to vůz s restauračním nebo barovým oddílem. Mimochodem, tady takhle na vjezdu do stanice Postřelmov máme výstrahu, takže budeme dojíždět maličko opatrněji a pomaleji. Jo, skončili jsme u restauračního nebo barového oddílu, něco R, AS lomeno salon, což nemůže být jakože AS nebo salon nebo SR, tak to je saloní nebo společenský vůz. Pak samozřejmě máme VL třeba něco, a tak to je lůžkový vůz, a VR něco, tak to je jídelní vůz, jo, takže to bychom si takhle řekli, mimochodem tedy vítejte v Postřelmovu. Tak, radši ještě povolíme, dobrý, jako už bychom tam měli být celý to peronku, no radši teda nebudeme brzdit tak prudce. Tak, tamhle nám jde do protivky osobášek, už nám to tamhle stavěj. Tak, snad tam jsme celý, vítečně. Vítejte tady v Postřelmovu. Tohle jsem dvířka otevřel, ale jo, to jsme nezastavili špatně. Hele, můžete mi klidně říkat, že čtyřko dojížděl si jako jak podělaný, jo, ale hele, to asi nebudeme úplně řešit. Takže tím bychom probrali ty velká písmena. Malá písmena si můžeme taky říct teďkonc, protože proč sakra ne? Malá písmena teda, když malé písmeno, mimochodem, malé písmena jsou většinou zatím velkými písmeny, jo, takže, nebo většinou to tak vždycky, takže jenom abyste věděli. Když je tam Ačko třeba BTAX, jako třeba, to je bafík, jo, mimochodem, kdybyste to nevěděli, tak to znamená, že to je dvounápravový vůz. To je taky dobré pro vás, abyste věděli, nějaké věci jsou teda jenom pro Českou republiku, nějaké věci jsou pro celou Evropu jako sjednocené, takže když tak se nedivte, že to bude třeba souviset nebo se lišit s nějakýma jinýma předpisama. Když je tam malé písmeno v tom názvu B nebo H,
tak vůz je vybaven zařízením pro, no jak se to asi říká, no prostě pro lidi na vozejčku a pro nějaký, no pro invalidy, tak dobrý. Což třeba je vůz BDGMEE, jo, jenom takhle, abychom si dali nějaký příklady. Cčko je lehátkový vůz, vůz BC, nevím, jestli ještě dneska se používá, myslím, že by měli. Že tam Dčko nebo Rko, tak je to prostor pro přepravu jízdních kol, jakože vůz s prostorem pro přepravu jízdních kol. Takže když máte kolo, vidíte vůz, na kterým je Dčko nebo Rko malé, tak jo, přepravuje to jízdní kola. Tak, tady je 90, to nás netrápí, máme maximální rychlost vlaku 80. Tak, když je tam EE nebo Z, tak to má centrální zdroj energie ten vůz, takže vlastně můžete ho napájet, například BDMT EE nebo BMZ, nebo já nevím, to je asi jedno. Jo, u toho Dčka nebo Rka jsem nedal příklad, co? Tak třeba BDčko, takový jednoduchý příklad. Fko je řídící vůz, třeba BFHPVEE, což je milovaný můj syslík. Gčko je oddíl pro zaměstnance, BDGMEE například. Mko, to znamená, že ten vůz je delší než 24,5 metru, sorry, zaokrouhluju. A to je třeba vůz BMZ, jo, taková jenom informace pro vás. Když je tam Nko, tak je to vůz pro motorovou trakci bez elektrického topení. To jsem se taky divil, když jsem toto študoval, že něco takového existuje. Já vím, že nejsem v té železnici ještě úplně takhle jako znalej, jo, ale chápeme se. A to je třeba BTNko. Očko je dvoupatrový vůz, nebo patrový vůz, nebo prostě vůz s prvním patrem. No, chápeme se, prostě BMOčko, nebo BDMTEEOčko, chápeme se. Teď jsem asi čtyřikrát po sobě řekl, chápeme se, jo. Ale tak to je jedno. Když je tam Pčko nebo Tčko, tak je to velkoprostorový vůz. To znamená, že tam nejsou kupéčka, takže třeba BDMTEE, Honekry, že jo, a tak podobně. Honekry jsou BDMTEE, kdyby vás to zajímalo. Rko, tak to je zvláštní výbava uspořádání vozu, ne to jsou. To je myslím, že u toho řidičáku rakve, ale teď si nejsem jistý, co to přesně je. Jakože za značení, takže když tak se omlouvám, že vám teďka tady neřeknu přesný to. Přesný tady to písmenové značení, ale vím, že to je to, nevím, že to je 943. Tak jako, jenom abyste věděli. Esko je zavazadlový nebo služební oddíl s uličkou kolem, nebo prostě, že máte uličku, že jo. A vedle té uličky je zavazadlový nebo služební oddíl, například BDSko. Účko je úzkorozchodný vůz a Xko je vůz lehké stavby, jako třeba BTX nebo ten bafík, jak jsme tady říkali. Takže, tady byla taková maličká tabulka před zastávkou Zábřeh na Moravě zastávka. Začneme do ní brzdit, zastavili se tam teda až na konci, takže když tak maličko popotáhneme, nebudeme to nějak zbytečně moc brzdit. Tak, výtečně, když pojedeme takových 60-50 na hraně peronku, tak by to mělo být v pohodě. Radši těch 50, jo, nebudeme to nějak moc riskovat. Může se nám to sklouznout, vypadá to, že je jaro kolem, no vypadá to, já jsem se tam nastavil jaro, takže by mělo být jaro. Takže radši si budeme trošičku více pozor, a to jsem teda hodně teďka maličko více podcenil brždění, ne, dobrý. Když trošku přetáhneme lokomotivou, tím možná lépe. Prostě zastavili se tady na konci, tak zastavíme na konci, no. Tak, dobrý. Výtečně, ježiši, to trošičku cukalo, nevadí. Hele, jak říkám, jo, krávu ještě nemám zase tak dlouho, abych s tím byl úplně 100% zžitej. Výborně. Tak, Zábřeh na Moravě zastávka. Tady jediný, co se bude možná muset trošičku upravit, budou ty jízdní doby, jízdní řády, protože tady takhle ten čas je, bude možná maličko delší s tou krávou a těma vozama. Zavírají se nám hezky dveře. Takže odbrzdíme, no, okýnko si necháme otevřený. Máme tam očekávají 40 navjezdů do toho, nebo na předvěstí, předvězdovým návěstidlem do stanice Zábřeh na Moravě. Tak, začneme se rozjíždět, vypadá to, že nám tam nikdo nevisí. Tak, dobrý. Zalezeme zpátky. Krása. A můžeme tam dát trošičku více. To nějak nám to nechce jet. No, tak tam dáme plný kotel. To s tou krávou, myslím, že se taky takhle jezdí, že můžete dát plný kotel na rozjezd a ta kráva to rozkouše. Ono občas s tou krávou je trošičku problém s tím výkonem. Že jako jsou tady i výkonnější stroje, ale jako ono, dá se to přežít. Jo, asi čekáte na tu historku, co? Z toho streamu. No tak jel jsem, Zábřeh, tak začal jsem brzdit, svítila mi stahovačka, tak jsem spanikařil, no a dojížděl jsem 10 k peronu, no, to bylo taky takový zajímavý. Tak a tady se nebudeme nějak moc zbytečně rozjíždět, protože za prvý tady máme předvěst před 40 a za druhý tam taky máme 40 navjezdů na návěstidle. Připravte se na stržení sběrače, tady je ta druhá stahovačka, jak už jsem říkal, ta nás netrápí. Tak, no a ještě takhle úplně na konci videa bych vám mohl říct, že
všechno, co se týče soupravy a toho, co bude od příštího GVDčka, co jsem tady v tomto videu říkal, je fikce. Podívejte se na datum dnešního videa, pokud jste tomu aspoň chviličku věřili, tak jsem vás hezky aprílovsky napálil, takže hahaha, to jsem to vtipálek, ale co, no to je se mnou strašný. Tak, na vjezdu máme 40 a výstrahu, no a vítejte teda v Zábřehu na Moravě. Ještě teda dobře, jsem to řekl možná maličko brzo, měl jsem ještě v plánu vám říci, že tam na nás čeká Regiojet, až mu překřížíme cestu, protože naše soupravička je tak nádherná, že můžeme, nebo respektive možná i musíme ten Regiojet předjet. Mimochodem to připomíná to, že bys tady mohl dát nějaký skrýnek. No dobře, to jsem asi promarnil, co? Nepromarnil, dáme se to tady takhle na řece. Teda na řece, na mostě. Dobře, tak ne na mostě. Tak tady takhle ztratí hezky. A bum, dobrý. Nic, hledal jsem místo na skrýne, moc se mi to nepovedlo toto hledání, mohl jsem se to taky udělat trošičku dříve, nevadí. Levo tamhle stojí osobáček od Český Třebový, hezky RS1. Tady myslím, že jezdí 841, ale ne 840, no to nevím. Nejsem si teďka přesně jistý. No a tamhle teda na nás čeká Regiojet, až mu překřížíme cestu. Nějaký random Regiojet, to nějak neřeše, co tam dělá. Vítečně, no a vítejte tady v Zábřehu na Moravě. Tady takhle zastavíme hezky u peronku. Tak. Tak jak jinak než u peronku bychom chtěli zastavovat, že jo? Jo, mimochodem, můžeme tady brzdit i tady tím klasickým BPčkem. Myslím, že to je BPčko, ale proč? Je tady prostě to výborný EDBčko, takže hezky zastavíme tím EDBčkem. No a co dál, to si domyslete sami, jestli ty vlaky by pokračovaly až do Olomouce, což teda na tom koridoru s tou krávou nevím, ale jako, jo, nebo by mohli by se vracet, že jo, jet až do Kótů, to je asi jedno. To nás netrápí, protože to je bohužel, no možná spíš bohu dík, fikce. Každopádně doufám, že se vám toto video líbilo, pokud jo, budu rád za veškerou podporu, za lajky a tak podobně. Ano, je to updový video, neberte nějaký věci vážně, ale třeba jste se mohli přiučit i s tím číslováním těch vozů. Příště si můžeme dát třeba, co znamenají ty číslice vedle toho písmeného názvu. Prostě jak máte třeba BDS, tak vedle toho máte nějaký číslice v tom horním indexu. No nic, to nevadí. Každopádně mějte se krásně, skládejte básně a uvidíme se u nějakého dalšího videa. Tak čau čau.